Ahoj, dneska si ukážeme jeden ze způsobů doručování odměn, protože, jak už jsem říkala, tím, jak podáme psovi odměnu, tím můžeme zvýšit pravděpodobnost určitého chování. Se jmenuje RFT, je to z angličtiny a v češtině tomu říkám vodopád odměn. Neznamená to nic jiného, než že psovi doručíte několik odměn v rychlém sledu za sebou. A proč? Protože chceme udržet psa v určité pozici. V našem případě, až přidáme vzorek, tak budeme chtít udržet psa hlavou u toho vzorku a vytvořit tam zónu odměn. Zóna odměn je místo, ve kterém ten pes očekává odměnu a proto se chce v daném místě zdržovat. K čemu je tenhle způsob odměňování dobrý? Velmi přispívá k budování hodnoty toho vzorku, předchází otáčení hlavy toho psa zpátky na psovoda a přispívá, že ten pes se nám chce zdržovat v místě, kde je ten vzorek. Jak jsem říkala, vodopád odměn spočívá v konstantním přidávání odměn jednu po druhé, tak, aby se pes nestihl otočit zpátky na vás. A je dobré si to prvně natrénovat jen tak, mimo to, že si hrajete se psem, protože zpočátku je důležitá rychlost a mechanika vašeho pohybu. Tak, jasný? Lehni? Zůstaň. Tak, a vypadá to tak, že v jedné ruce máte připravené odměny, z druhé ruky si vytvoříte mističku a začnete přidávat. Jedna odměna, další odměna. Přisypáváme jedna po druhé a až to budete hrát se psem, tak vaším cílem bude, aby se pes nezačal otáčet tady po té ruce, která dosypává odměny. Jakmile vám dojde příděl odměn, dáte si ruce za záda, bude signál pro psa, že teď už tam žádné další jídlo nebude. Teď v jedné ruce máme odměny, z druhé ruky vytvoříme mističku. Můžeš a dosypáváme, aniž by pes zvedl hlavu. Chceme, aby se nám zdržoval pořád dole a čekal, kdy mu přistane další odměna. Tak, hotovo? Super. Tak, takhle to potom bude vypadat. Přisypáváte. Hotovo. Výborně. Můžeš? Super. Paráda. Jo. Super. Super.